Zkušenost, to je slovo, kterým člověk nazývá vlastní chyby. Ano. Zkušenost se musí dostavit z rodice z vlastních chyb. Ano, pokud nejsou chyby, není ani zkušenost. Nemůže se stát, že by člověk dospěl ke správným závěrům, pokud se nedopustil chyb. A nemůže být tak, že by člověk nedělal chyby? Něco takového neexistuje? Ne. Člověk nemůže udělat správnou věc, pokud se v tom předtím nezmýlil. A on toho lituje, že se zmýlil? Právě tato lítost plodí správný čin. A tuto zkušenost předáváme svým dětem? Ty to chceš předat svým dětem, ale oni musí dělat chyby. Oni budou mít vlastní zkušenosti, samozřejmě. Ano? Takže jim nepomůže naše zkušenost? Není to ani potřeba. Každá generace musí dělat chyby a přijít ke správnému závěru a takovým způsobem jít vpřed. Takže každý má zcela vlastní zkušenost? Ano. A to je zkušenost chyb? Bez toho ty nezískáš jasné informace, údaje, pocity, nic. Pokud si to sám nezažil ve všech těchto stavech.